jsme vždycky na Pavlínu měli nervy, že jsme ji neměli rádi, ne, když byla malá. Tak jsme vždycky do flašky napsali její jméno, do papíru, dali jsme to tam a zakopali jsme a napsali, poplivali jsme to vždycky a zakopali jsme to. A kdo by tam zaparkoval? Dělejte, jdeme. Dělej. Pamatuješ tátovi ryby, ne? No a dávali jsme pod koberec a šlapali jsme na ně, hej. Ale my, Robine, my jsme byli bastardi první třídy. Tak nemohli natočit film Bastardi. U nás, jak jsme šli do garáže. Mlazíci na dvoře. Tolik cigánů. To je druhý díl Bastardů. Mlazice dvůr, Sandra a Robin, dva nejšpinavější cigáni ze dvora. Občas přijela i Pavlína. No. A nejlepší Robine, co jsme... Dobře. Pamatuješ, co jste mě naučili za hru, jak jste namočili klacek do toho hovna vždycky, do záchodu. No, Pavel se šel vysrat a namočil do toho klacek a pak nás tím honil, ne? Fuj, ty vole. A nejlepší Alexej, který mě čural. Ale když co udělal, Pavlíček namočil ten klacek do hovna a dal to Robinovi do huby a Robin... Robine. Robine, chutnalo ti to? Jo, Šnek, ale pamatuješ, jak ho snědno. Jo, ty vole. Ale děda nám pak dal, jak jsme to udupávali na cihlama. Já jsem upekla šnek a on ho sněd. Já vím. Ale kdo by... Já jsem škrábal to, ne? Kdo by auto. No, ten tě hodně. A nebo pamatuješ, že měli sivákovci ty, ne? Pamatuješ, že měl tu modrou škodovku, jak měl na té kapitě toho orla, nebo co No. Tak tu jsem mu poškrábal celou dokola. A teď co udělal? Pamatuješ sivákovci? Normálně dostal šok, vypěnil. No máš A já mám ochraně lehkou zem na dědu. Červenou. To mě vzal, já nevím, Klacek, násadu vzal na tebe. Násadu a už začal mě honit, já už jsem utíkal domů. A nejlepší, jak sivákovci měli ty meruňky, ne? Na zahradě. A pak hufy. Sivákovci měli meruňky a vždycky čekali na léto, až budou zralí. A v létě tam nic nebylo, protože my jsme sežrali, když byli zelení. My jsme měli hlad. Jo, Robina. Ale my jsme byli takový zmrdi, hej. Nebo děda mi zasadil jahody a Robin hotovej, kde furt beru jahody, ne? A děda měl zádu tajnou zahradu. A on jenom pro mě, protože... Jo, zádu, jak byly ty... No, já vím, tam vyšel prádlo. No. A prostě Robin říkal furt, kde bereš ty jahody? Říkám, děda mi kupuje, protože jsem měla plnou zahradu jahod, ne? A bydleli jsme na jednom dvoře. Ty vole,